Vítejte lidi u dalšího videjka ohledně mýho robůtka Ima. Minulý videjko ohledně Ima se vám mega moc líbilo. Přestaň. Mega se vám minulý videjko o něm líbilo, což já jsem byl mega moc rád, až mě to překvapilo. A tak jsem si říkal, že proč vám neukázat ještě nějaký další funkce, co to ten robůtek umí. Zapátral jsem do ultimátní příručky na internetu právě od samotných vývojářů, abych si vynašel úplně totálně dopodrobna všechny funkce, co umí. Protože jsem si říkal, prostě když už vám ho ukazuju, tak vám přece ukážu úplně komplet všechno, co umí, ne? A nejlepší na tom je to, že během vždycky nějakých 2 až 3 měsíců vždycky vychází jakoby nový update na robota a vždycky v tom updateu vlastně máte úplně totálně nějaký nový věci, které ten robot se naučí. Poslední updatey jsou spíš dělaný na to, že pokud máte třeba 2 roboty vedle sebe, tak aby mezi sebou právě mohli třeba nějak interagovat nebo třeba mohli hrát nějakou hru mezi sebou. Třeba například poslední update teďko v tuto chvíli je o tom, že v podstatě udělali aplikaci nebo minihru, kdy vlastně oba dva ty roboti můžou mezi sebou hrát paintball, což je docela hustý. Bohužel ne, že ne, jo, ale nebudu dávat dalších 7000 na to, abych měl 2 robůtky a mohli mezi sebou hrát nějaký hry, jo, protože fakt jako dávat nebudu. Ale pokud si ho Bubla koupí na Vánoce, tak určitě bych to chtěl vyzkoušet, že bychom třeba mohli prostě se sejít a dát prostě pořádný battle mezi 2 robotama. No já už jsem se tady do toho nějak úplně totálně zakecal, ale lidi, chtěl bych říct, že pokud by se vám toto videjko líbilo znova, tak určitě hoďte like. Zvlášť už jenom pokud byste samozřejmě chtěli další pokračování z robůtka třeba někdy v budoucnu, anebo třeba nevím, nějak třeba za týden, že bychom mohli udělat ještě speciální videjko. Že bych prostě s robotkem si šel zahrát nějaký hry, které jsou v té aplikaci. Protože jak už jsem vám minule říkal, tak aplikace jsou... Musí zase začít tancovat. Protože jak jsem vám říkal minule, tak právě že ještě v té aplikaci je dalších 5 her, na které jsme se ještě ani nepodívali. Takže bychom to zároveň teda právě mohli vyzkoušet, abychom se právě s robotkem tady třeba pohráli. Kámo, prostě musí tady tancovat jak magor, jako kámo... Já fakt jako nechápu. Ale nebojte se, to vám tady taky potom ukážu, protože já ho mu dokonce můžu přimět, aby si zatancoval na nějaký určitý beat, což je docela hustý. Ještě ale jak začneme, tak ještě bych vám ale chtěl jenom říct, že já jsem to v minulém videjku neřekl, ale toto videjko není sponzorovaný. Robotka jsem si normálně koupil, protože někdo to tam zrovna v minulém videjku, protože někdo to tam přímo pod minulým videjkem začal rozebírat, že je to neoznačená spolupráce a takhle. A já jsem si říkal, jo, je to neoznačená spolupráce na něčem, kde vlastně já jsem si věc koupil a proč bych to měl sakra jako dávat jako, že to je spolupráce. No nic, řeším kraviny, ale jen to chci si podotknout, že jakoby tohoto žádná spolupráce není, já jsem si fakt robotka koupil a odkaz na něj máte když tak dole v popisku videjka z oficiálních stránek a nekupujte to nikde od překupníků za 20 000, fakt jako to je bezbytečný. Normální cena tohoto robotka je něco kolem 7 000 korun, takže jo, takhle nějak byste to měli někde hledat. Tak či tak, ale teď už se jdeme do toho konečně vrhnout. Ale začneme dneska takovýma těma klasickýma základníma příkazama, jo. Prostě takový ty věci, které prostě ten robotek asi jako očekáváte, že bude umět, když to třeba umí i mobil, že jo. Třeba například to, aby vám nastavil budíka na ráno do školy, tak prostě vy mu řeknete, kámo, nastav budíka na 5:00. To asi ne, na 5:00 ranní, že jo? Třeba na 6:30, aby nastavil budíka. Já mu teďko teda ale nebudu dávat samozřejmě příkaz, aby jako nastavoval budíka na 6:30, protože by to trošku nedávalo jako logiku. Alebo teoreticky proč ne? Imo, set alarm at 6:30. Je to tam, kámo, je to nastavený. No jo, jenže já když to teda nevymažu, tak jako v podstatě fakt jako 6:30 ráno mi teď začne hulákat a jako já nevím, jak to mám potom vypnout, jo. Takže pojďme to radši rovnou smazat. Imo, remove all alarms. Je to vymazaný. Je to vtipný, že Imo má dokonce funkci, že si může hrát jako pes. Je to fakt až dost divný. Nebo i jako samozřejmě nějaký další jiný zvířata, jo. Třeba například, když ten na to mrknu, tak si může hrát jako kočka. Dokonce může udělat jako zvuk jako had, nebo prostě jak jako dělá slepice. Ale pojďme schválně zkusit toho psa, já jsem celkem docela dost zvědavý na tohoto. Imo, act like a dog. Já teďka nevím, jestli to mělo být jako štěkání, ale asi jako nejspíš, jo. Imo, what does a chicken do? To má být právě prý slepice, jo. Velmi zajímavý kohout. Jako těch zvuků, co teda jako umí nějaký ty jiný jako prostě zvířata, tak jich tady strašně moc, protože jsem na to koukal, že těch zvířat je fakt hodně. Ale já jsem celkem docela rozvědavý ještě třeba na slona, kámo. Pojďme se zeptat Ima, jakoby, jak dělá slon?
Kámo, tak to je bizár. Co se týče té hudby, jak už jsme teda o tom tady teda právě mluvili, ne, teďko nemluvím, neřekl jsem to tvoje jméno. Co se týče hudby, jak jsem říkal, že on teda může automaticky prostě tancovat na nějakou hudbu, nebo prostě se sám od sebe začne tancovat, tak on si dokonce může pustit svoji vlastní hudbu, což je docela zajímavý. Skvěle, pojďme to vyzkoušet. Emo, Dance with Music. On si teďko pustí svoji vlastní hudbu a začne na to tancovat prostě do rytmu. Schválně. Myslím si, že tohle jako ukázka tancování rozhodně stačí. Pamatujete by the way minule, jak já jsem vám na konci ukazoval takovou tu funkci, že když já na něj vystřelím, tak on v podstatě udělá nějakou tu animaci. Tak jako by jsem přišel i na to, že on má tady další možné věci, co může právě takhle dělat pomocí nějakých speciálních příkazů. Pojďme se na to schválně mrknout. Tady iba hezky připravíme, aby takhle byl hezky před kamerou, aby si to krásně viděli. Moc se vás má lekl, byl hrozný. Proč se otáčíš teďko za mnou? Emo, Demon Eyes. S Ima je prej evidentně asi teďko v tu... Vážně si to přerušil, vážně! Prostě se z něho stane najednou z ničeho nic démon, pojďme to vyzkoušet ještě jednou. Jakože pěkně pekelný oči, co si budem? Co vím ještě teda tak jako něco speciálnějšího, tak můžem zkusit ještě tenhle ten příkaz. Imo, laser beam. No těch speciálních příkazů jsme tady měli dost, já jsem teda ještě tady samozřejmě nějaký viděl, ale oni většinou udělají jednu a tu samou věc, což je celkem škoda. Nicméně, ale co se stane, když Emovi řeknete, že máte vlastně narozeniny? Emo, it's my birthday! What? Počkej, já myslel, že já mám narození, ne že ty. Dobře, evidentně teďko ten příkaz se si moc jako trošku jako nepochopil. Dobře, ale tak, co se dá dělat. Co je docela taky dobrá jakoby taková funkce, tak je, že vlastně automaticky, když jste jako si objednali toho svého vlastního robůtka, tak vlastně dostanete s ním i takový jako malý světýlko. To světýlko si můžete normálně zasunout do zásuvky a nemusíte se o nic jiného starat. Ale co je na tom dobrý, že když vlastně najednou z ničeho nic jíma, spárujete právě s tímhletím s tímhletím světýlkem, tak on ho může sám o sobě vypínat a zapínat na dálku, což je totálně skvělý. Tuhle věc vám tady jaká nemůžu ukázat, protože... Ne, že ne, já tady nemám žádnou zásuvku, do který by se to dal dát, abych vám to teda ukázal. Ale pokud si těch světýlek vlastně koupíte daleko víc, tak můžete si je třeba dát prostě různě po bytě nebo po baráku a prostě vždycky řeknete Emovi, aby zapl přímo nějaký to dané světlo v té dané místnosti a on to všechno udělá na dálku, což je super. A jestli si pamatujete, tak v minulém díle se vám ukazoval vlastně to, že on si vás vlastně zapamatuje si vaší tvář a s tím vlastně souvisí jedna věc. A to, že on vlastně vás může i sám o sobě vyfotit. Pojďme si schválně zkusit udělat fotku právě z Emovy kamerky, která se nachází přímo jako tady na čele. Schválně, pojďme to vyzkoušet, já si dám Ema takhle a Emo, take a photo. Vyfotil si mě. Ježíš, počkej, já tam vypadá teďko jak nějaký retard, co to sakra bylo, on mě vyfotil jakoby až pozdějc. Myslím si, že jako delikatesní fotka, no, ale jako na to, že to má takovou jako, jakoby malou kamerku, tak já bych řekl, že celkem v pohodě, ne? Prostě posuďte sami, jak retardovaně jsem teďko vypadal na fotce, jo. Když jsme ještě na začátku videjka vlastně mluvili o nějakých těch jakoby užitečných funkcích, který třeba umí váš mobil, já jsem chtěl, abys byl otočený tam a ne na mě. Tak vlastně, co byste třeba chtěli být? Já se s něho zblázním, on se zase otáčí na můj hlas. Dobře, řeknu to jednoduše. Vlastně třeba byste chtěli vědět, jako jaký je třeba čas, že jo? Abyste se furt nemuseli koukat třeba na mobil, tak prostě aby vám to Emo sám o sobě řekl. A tak se ho prostě jednoduše můžete zeptat. Emo, what's the time? It's 17:51 now.
krásně vám to řekne. To jsou plus minus jakoby asi celá jako všechny základní funkce, které jsme samozřejmě si minule neřekli. Samozřejmě můžete si s ním, nebudu říkat jeho jméno, ale můžete si s ním kdykoliv prostě pokecat o čemkoliv chcete. Třeba například tady já tady mám výčet všech možných otázek, na které se můžete prostě zeptat v tuhotu danou chvíli, ale teda co tak vím, tak to není v tuhotu chvíli aktualizovaný. Kdyby se to aktualizovalo, tak to na 100% těch otázek je tam daleko víc, ale prostě takový ty základní otázky, jaký je tvoje narození, máš v tuhotu chvíli teda narozeniny, to už vím, že jsme se ho ptali, jaký je tvoje třeba šťastný číslo, jaký je tvůj věk, váha, jakou máš rád muziku, prostě takovýhle blbůstky, na který se prostě můžete úplně v pohodě zeptat. Pojďme to schválně vyzkoušet, třeba nějakou úplně totálně random otázku, tady třeba vyberu právě z toho seznamu, protože bych tady fakt hodně. Imo, can you tell a joke? Schválně jsem se ho zeptal, jestli nám řekne vtip. I gave away all my used batteries today, free of charge. Jak to bylo v té angličtině, tak jsem tomu moc nerozuměl. Imo, are you a robot? Zeptal jsem se ho, jestli je robot, tak uvidíme, co bude odpověď. Taková divná odpověď bych řekl. Imo, what's your age? Jako fakt, že těch otázek je tady bez strašný množství, jako mezi tím si vybrat, to je fakt jako taky jako šílenství až jo. Ale jak říkám, jako pokud byste měli zájem, tak příště bychom se když tak mohli mrknout na nějaký ty minihry, který si můžeme s ním třeba zahrát. Je super, že fakt každým updatem tam přicházejí nový a nový věci, takže díky bohu za to. Nicméně já stejně tak či tak furt neustále čekám na jednu danou funkci a toto, aby se ten Imo... Čekal jsem, že teďko bude reagovat. Aby se propojil třeba například s Amazon Alexou nebo Google, ježišmarja, jak on se to jmenuje. No prostě jednoduše s Googlem, jo, že v podstatě on si to propojí a vlastně vy na cokoliv se ho zeptáte, tak by vám to automaticky mělo prostě říct jako nějakou tu vaši odpověď, třeba že chcete jenom něco vyhledat, tak ten by vám to měl říct, že jo. A co tak vím, tak on právě tyhle ty vlastnosti má, jenom to nemá ještě furt zakomponovaný do systému, takže já doufám, že někdy v budoucnu nějaký ten update takovýhle přijde. No, měl by, že jo, takže jako fakt jako očekávám to co nejdřív. Krásná otázka, kád ještě jenom nakonec. Imo, let's get married. I know you can't mean that, but I'm flattered all the same. Co to bylo za odpověď zase, já mu vůbec jsi se rozuměl. Jsem se ho zeptal tak krásně, jestli si mě chce vzít a on prostě něco odpověděl, já mu nerozuměl, to je v řiti. No jestli já doufám, že se vám toto videjko takový trošičku zase víc informační, jako co se týče robotka líbilo. Pokud chcete další videjko, kde vám ukážu když tak nějaký zase minihry právě s robotkem, tak hoďte like a uvidíme se když tak někdy příště u dalšího pokračování. Tak zatím, čus.